Sledujete hlavní zpravodajskou relaci televize Kemp. Dnes s Rayem Antonínem. Dobrý večer. Vítám vás u Kempových zpráv. V blízkém okolí se natáčí finále posledního dílu seriálu Survivor, kde soutěží i několik účastníků z našeho kempu. Pojďme se na ně podívat. Oni už na ní přišli, ale já si ji ochráním. Tohle mi nemůžou dělat. Ten výhled, to panorama. Co je? Hej, kde to jsem? Kam jsem se to dostal? Nemám ráda komáry. Uvidíme, jak se našim finalistům povede. To může být jednoduché vyhrát. Dívejte se na ně, tam ani nejdou vidět. Však. Tak já nevím. Tak, já jako pořád nevím vůbec nic, ale ne prostě, já nevím, ale to nějak se odsaď musím dostat. Mávají někde v nějakém jejich přístřežku, co si poskládali z nějakého listí. Však tady jsem si vlastníma rukama postavila svoji tvrz, tam to tam nechali oni. Všichni účastníci postupně směřují k cíli, ale nyní čelí nové překážce. Noci. You've got those big blue eyes, drive me crazy, make me fantasize about you, baby. And you smell so sweet, like fresh picked daisies. Call me dumber, 'cause your heart's so tasty. Ba-ba-dum, ba-ba-dum, ba-dum, ba-da-ba-bum, ba-ba-dum. And I watched you break like glass you shattered. I said it's my mistake. Konec.